blížíme se k Týnci nad Labem a hledáme podhradí. Úplně konkrétně dům pro seniory se sníženou pohyblivostí, ale zejména budovu, která díky svým vlastnostem, unikátním vlastnostem, získala v kategorii země cenu E.ON Energy Globe 2021. Tak vzhůru na podhradí. Tak, jsme tady, tohle je podhradí. Unikátní dřevostavba, která slouží jako domov pro seniory a osoby se sníženou pohyblivostí, využívá obnovitelné zdroje energie, stavbu doplňuje permakulturní zahrada a park. Na rozdíl od běžných zařízení tohoto typu jde o originální rodinný projekt, za kterým stojí zdravotní sestřička a stavař, to znamená manželé, kteří chtěli vytvořit něco společně. A na první pohled mám pocit, že se jim to docela povedlo. Dana Motlová, spolumajitelka a taky spoluautorka Domova podhradí. Dobrý den. Dobrý den. Zajímalo by mě vlastně, jak to celé začalo. Jako si představuji, že jsou dva manželé a ti si usmyslí, že budou mít takový dům a pak ho prostě postaví? No, u nás to vzniklo hodně jakoby spontánně, protože první myšlenka vůbec jako domova pro seniory vznikla u mě před 20 lety, když jsem nastoupila jako zdravotní sestřička do nemocnice a měla jsem strašně ráda ty starý lidi. Jo, mohla jsem pohladit, sednout si k ním, to u mladého člověka nemůžete. A v tu chvilku jsem si říkala, jo, já bych jednou chtěla mít domov pro seniory. A můj manžel... Takže před 20 lety jste tuhle tu myšlenku první myšlenka. My jsme s manželem teda už byli spolu, ale to ještě nebyl manžel, to byl jakoby přítel. A postupem jakoby času manžel odjel do Ameriky a tam ho hrozně uchvátili dřevostavby. Takže přijel jsem k nám do Čech a zkoumal, hledal firmy, které by byly trošku jako blízko citově, tak jako by my, jak to cítíme, tu přírodu, jak máme rádi. A začal spolupracovat s jednou firmou a ty dřevostavby vlastně i nadále má stavební firmu a furt dřevostavby buduje. A jednou jsme si řekli, to je třeba takových 10 jako let, že bychom jednou projekt chtěli mít nějaký společný, až nám třeba odrostou děti. Teď nastala ta správná doba, děti už odrůstají a řekli jsme si, pojďme to udělat. Takže jsme vlastně jenom mohli spojit to, co máme rádi, co umíme a čemu rozumíme a tak vznikl úplně spontánní náš domov. Jak byste to vlastně popsala? Je to domov pro seniory? Ne, my jsme nebo naším vůbec cílem... Pardon, přiznejte se, jak říkáte vašim klientům? Říkám moji staříci. Říkám jim moji staříci, ale myslím to strašně jako laskavě, milé. Nemyslím to jako, že jsou starý, že mají starý věk, ale mám k ním úctu a říkám jim moji staříci. Protože klienti, to je pro mě hrozně jako necitlivý, nebo obyvatele, ale moji staříci. Říkám, má moji staříci, nebo moji milí, říkám. Ale moji staříci, to je moje takové jako heslo pro mě. Kolik vašich milých staříků tady v domově v podhradí bydlí? Máme jich tady 14. Aha. Ale my tím, jak jsme soukromí, tak my nejsme omezený jako věkem, tak jako státní pečovatelské domy a máme tady nejmladšího z Dendu 43 let. Takže si to říkám moji staříci a tak z Denda je takový kamarád. Ale takže tady máme i jako věkově neomezenou kategorii, ale chtěli jsme to postavit pro lidi, kteří to potřebují. Z jakého důvodu jste se rozhodli k tomu, že ta stavba celá bude splňovat vlastně úplně jako jiné standardy než normální budovy? Proč to prostě není normální budova postavená jako standardně z cihel, prostě, já nevím, s plynovým kotlem a hotovo? To je právě tím, jak ten můj manžel jako ty dřevostavby uchvátili, takže on chtěl už jenom cestou dřevostaveb. My prostě vnímáme, že ta naše příroda je opravdu jako na rozcestí, jestli jako zanikne nebo ještě může malinko podpořit a hlavně manžel hledal cesty, jak prostě udělat budovu laskavou k přírodě a k lidem. Proto dřevostavba. Povedlo se to? Povedlo se to. Je to laskavá budova? Je to laskavá budova. Mluvíme spolu v momentě, kdy jako energie na vytápění zejména jsou prostě téma číslo jedna a pravděpodobně ještě dlouho budou. Jakým způsobem to máte řešeno tady? My tím, jak jsme nízkoenergetická budova, tak máme tady spoustu tepelných izolantů, včetně zelené střechy, jo, dřevotřískových desek a vůbec to dřevo je takové jakoby teplé, takže my to máme vyřešený tou moderní technologií, že opravdu jsme ekologická, ekonomická stavba. Jaký máte klíč na přijímání klientů nebo vašich milých staříků? Já každýho musím osobně vidět a cítím to tam, buď to tam je, nebo to tam není. Já už od pohledu dám se s nima kafíčko, my si popovídáme, jako mají představu, provedu je po domově a cítím teplo. Když se teplo necítím, takový je můj klíč, opravdu.
Tak to je teorie. A teď bych potřebovala vidět něco z praxe, tak jestli mi ukážete celý domov Podhradí, ráda tak jdeme vám, na to. Ráda vám to ukážu. Super. Tak Martine, vítám vás tady u nás. Dobrý den. Dobrý den, dámy. Tak já bych vám hrozně ráda chtěla ukázat srdce našeho domova vůbec. To znamená technická místnost? Technická místnost, tak. Přesně tak. Tady je moderní technologie, která ten náš domov dělá výjimečným. Uh-huh. Jsou tady dvě tepelná čerpadla. Jasně. Jedno ohřívá vodu pro spotřebu teplé vody a jedno tepelné čerpadlo ohřívá vodu ve stropě, kterým tady vlastně topíme. Uh-huh. Vzadu je elektrokotel, když je pod minus 10 stupňů 15, tak tepelná čerpadla přestávají fungovat. Tak, tady máme takzvané drbárny naše. Tady se můžou obyvatelé scházet k pokecu, ke kafíčku. Paní Eva nám umožnila nahlédnout k ní do toho pokoje. Ano, ano. To, co je pro mě jako pro laika tady zajímavé, ty pokoje jsou vybavené přímo nábytkem těch vašich staříků. Jako to ano, není ano. Vlastně unifikovaný pokoj, že by tady 10 bylo stejný. Přesně tak, protože my jsme chtěli, abyste to cítili jako doma. Hmm. Potom je tady ještě jedna. Tak, tady je naše takzvaná společenská místnost. A to je zároveň i jídelna? Ne. Každý ne. Si jí na pokoji, protože má kuchyňskou linku, jasně. Někdo si vaří, někomu se dováží obědy a tady trávíme vlastní část aktivizaci, máme tady pravidelné cvičení dvakrát týdně, každý den kafíčko po popoledním klidu, můžou si hrát tady i karty a zároveň to může být využíváno i třeba při návštěvách, jo, že pokojičky jsou maličký. A pak ještě jedna věc mě tady zaujala, protože tohle, co vidíme tady, vypadá v podstatě jak malá kaple. Je tady ten krucifix, tak to je co za místo? No my tomu říkáme jako z legraci modlitebná, ale není to modlitebná. Ale ten kříž se mi tam líbil a strašně připomíná jako moji babičku, jaký to důstojný stáří, takže jsme si ho tam jakoby dali. Tak děkuju pěkně za výklad, za prohlídku a přeju vám, ať se vám daří. Mějte se hezky. A my jsme rádi za návštěvu, děkujeme moc krát. Mějte se taky hezky. Naschledanou.